a vracel jsem se potom jako zpátky a začal vlastně konflikt na té Ukrajině a ve zprávách už všude. Tam je dlouho, že jo? Který většina tam, z nás si myslí, že tam je rok. Ale... Jasně, no, takže 2014 vlastně byl první takovej ten boom a ty informace, které jsem vlastně viděl v těch médiích, tak vlastně mně přišlo, že nejsou žádný fotky, žádný videa, že jsou velký titulky, jak to tam je, ale nikdo nedává takový ty důkazy, jak to tam je. A díky tomu, co jsem zažil v Iráku nebo v Kongu, jsem řekl, hele, vracím se jako z Ruska, tak se tam prostě pojedu jako podívat a budu vycházet prostě z takový tý moudrosti, kterou jsem měl v Africe nebo v tom Iráku. Prostě budou tam hlídky, budou tam vojáci, jestli to tam bude jako v pohodě, tak mě pustí. Když už to nebude v pohodě, tak mě tam prostě nepustí, protože vidějí, že jsem jako turista. Takže jsem překročil hranice vlastně tenkrát z Ruska. Na hranicích byly prostě kilometrový... Jsi sebral, jel si tam prostě, jo? Dal jsem do navigace Doněck a jel jsem, takže jsem jel vlastně podél břehu přes Mariupol a potom jsem jel vlastně na sever do toho Doněcka a Doněcku a každých 50 kilometrů prostě vojenský zátarasy, tanky a těžký vozidla, takže ti prohlížejí celý auto, ptají se, kam jdeš, proč tam jdeš, jedu tam za bratrancem, bojím se, jestli je v pořádku, jdu mu jako pomoc, OK, ale je to tam jako špatný, jo, jo, dobře. Tak takhle jedeš a každých 50-100 kilometrů prostě tě prohledávají, teďka tam vidíš ty vyhořelý auta, vidíš tam prostě rozstřílený prostě nějaký auta, vidíš tam prostě nějaký překrytý těla jako pytlem a v dálce vidíš ty vesnice, jak tam 2-14, jako hořej. 2-14. No, zdůrazňuju pro diváky. 2-14. Takže prostě jsem, čím blíž jsem se jako blížil, tak jsem cítil, že to tam je jako drsnější, že těch aut, co jede tam, nejsou skoro žádný a co jedou odtamtať vlastně směr k těm ruským hranicím, jsou prostě fakt jako tisíce nebo stovky těch aut, jako s velkýma nápisama přes auto barvou děti, protože letzky tam ty auta prostě byly odstřelovaný i jako na dálku a vedle vlastně silnice byly jako odstavený, už celý jako rozstřílený. Takže asi po několika hodinách... Na autě napsaný děti rusky, jako jo, ukrajinsky. Jo. A takže jsem přijížděl vlastně do toho městečka. Navigace už říká, přijeli jste do místa určení. A teďka vidíš jako ty vyhořelý domy, ty výlohy zatlučený prostě nějakýma prknama a fošnama. Tak jako říkám OK, tak asi jako už jsem tady, tak jsem sundal helmu, abych velkým foťákem něco vyfotil. Na řídkách jsem měl goučko, takže občas jsem zmáčknul spoušť, abych aspoň nějakou fotku udělal nebo nějaký záběr. Takže vlastně všechno bylo zdokumentovaný. Zastavil jsem u nějakého obrovského kostela s takovou tou zlatou typickou jako kopulí, říkám, udělám aspoň fotku a mizím. A jak jsem sundal tu helmu, tak jsem začal slyšet tu střelbu z těch jako ostrých, jak to tam jako pálí, jak to tam jako bouchá, jak se vlastně ta země chvěje po každém tom jako výbuchu. Říkám, tak to je průser. Tak jsem začal vracet foťák vlastně zpátky do kufru té motorky. Přijel nějaký velký kamas nebo zil, z toho vyskákalo asi 20 nebo kolik chlápků s kalachama, s puškama a bez nějakého ptání mě prostě vzali, naložili mě do toho auta, někdo skočil na motorku a prostě odvezli mě v tom autě na nějakou jejich centrálu do nějakého jako praporu. To je neskutečné. A jenom možná jen pro diváky taková improvizace, nechci tě přerušovat, ale vlastně důvod pozvání na ten rozhovor byl trošku jiný. Rád tě vidím. Vůbec jsem to o tobě nevěděl. Nehledám žádnou senzaci, ale je to jako neskutečný. No, no a ptal jsi se na to cestování, tak vlastně tady ten příběh mě i vlastně motivoval k tomu napsat knížku a potom vlastně udělat i tu expedici. Že to byl jeden z těch střípků, který mě hodně jako naučili a posunuli a byly pro mě hrozně inspirativní. Hmm. Jako to, co jsem tam viděl, to, co bylo v kontrastu vlastně s těma médiama, já neříkal nikomu, kde je nebo není pravda, ani já to jako nevím. Jen jsem vlastně tam viděl něco, co se absolutně jako rozporovalo s nějakou jako realitou. A jak bys to popsal jako v té době 2014, nebo respektive, když, promiň, že jsem tě přerušil, že přišlo 10-20 chlápků a jestli tě vyslýchali, zatkli nebo chtěli naverbovat. Odvedli mě k nějakému náčelníkovi vlastně
nevím, jak se toho batalionu, nějaký jako jednotky. Já jsem se teda ještě na základce učil rusky a vlastně na těch cestách, když jsem jezdil na motorce do Ruska, jak jsem si vždycky jako tu ruštinu oprášil, takže jsem v celku dobře jako uměl komunikovat. Odvedli mě tam k tomu náčelníkovi, který mě prostě jakoby přivítal, zeptal se, jestli jsem prostě špion, anebo proč jsem tam jako přijel. Já jsem mu řekl nějaký jako důvody a řekl jsem, že teda špion nejsem, ale řekl, že prostě mě tam musí jako držet, dokovat nezjistí, jestli jsem nebo nejsem jako špion, protože jsem viděl hodně a uvidím hodně. Tak mě odvedli jako do jídelny, že se můžu jako najíst. Mě se klepali tak ruce, že ta polívka se ani neudržela na týhle jako lžíci, ale chlápkové mě tam prostě jakoby uklidnili a potom vlastně jsem skoro den a půl strávil vlastně s těmi lidma a prostě s tím, v tom jejich jako celém areálu mě tam nějakým způsobem jako vodili, ukazovali, viděl jsem prostě ty desítky raněných anebo mrtvých chlapů, který tam prostě vozili, viděl jsem ty desítky aut, který tam prostě chodili do těch jako prvních jako líní. A po dnu přišel na to, že nejsem vlastně žádný jako špion, tak jsem řekl, že je to vlastně zajímavý, že v Čechách se o ničem takovém vůbec jako nepíše, nemluví. Tak mě hnedka nabízel, že prostě se mnou bude klidně jako do první linie a abych udělal nějaké jako fotky, abych o tom mohl jako vyprávět. Já říkám, chlape, s mým štěstím nějaká zboudělá kulka bicne a nemám vůbec jako ambice tady jako říkat, jak to je nebo jak to jako není. Ale tenkrát prostě tam nebyli žádní profi jako vojáci, ale byl jsem prostě v regionu, v oblasti, kdy tam prostě byli učitelé, kdy tam byli lékárníci, kdy měli prostě zbraně, které byly třeba 50, 100 let jako starý. Někdo měl kalacha, někdo měl starou pušku, všichni byli prostě v nějakým jako vaťácích nebo civilním jako oblečení a že to byly desítky a desítky chlapů, kteří tam prostě bojovali. Já jsem se bavil, proč bojujou, z jakého důvodu bojujou. Oni vyprávěli o té genocidě, která tam prostě byla páchaná prostě na jejich jako příbuzných nebo na rusky jako mluvících a tak. A říkám, já jsem tam neviděl nic, neříkám, že tam nikde 50 kilometrů nebyl Rus, nebyli profesionální vojáci nebo něco takového. Já jsem popisoval vlastně jenom nějaký zážitek nebo potom, když jsem vytvořil nějaký vlastně na blogu nějaký článek, který četlo za týden asi 100 000 lidí, protože jsem se snažil ten článek vlastně poslat novinářům a někdo tenkrát v té době vlastně... A článek tam je, že? Jo, ten článek tam ještě zkusíme dát tady pod video. Že pořád vlastně je, no. A na základě toho článku vlastně mě oslovovali lidi, co se tam opravdu jako děje, co se neděje, tak jsem jim pořád říkal, že já nevím, co se tam děje, kdo za to může, nebo kdo za to nemůže. Říct, co jsi viděl. Ale můžu říct jenom, co jsem viděl a co jsem jako slyšel. A až potom jako snad za 2 měsíce kamarád z Mladý fronty o tom vlastně napsal, jinak do té doby vlastně byla taková mlha kolem celého tady toho jako konfliktu. Já jsem se vlastně z toho Doněcka potom vracel vlastně přes tu linii na Ukrajinu, kde mě zase začali prohledávat vlastně ty ukrajinský jako vojáci, kde byl vlastně takový ještě zajímavý jako aspekt v tom, že předtím to byli samý vlastně rusky mluvící lidi, za tou hranicí vlastně byli ukrajinsky mluvící nebo rusky mluvící lidi, ale že tam byli i vlastně se suprovou angličtinou lidi, co nebyli rozhodně z Ukrajiny, který mě tam prostě šacovali a prohledávali jako notebook a viděl jsem, že ty jejich prohlídky jsou čistě jako ultra profesionální. Tak to byl takový jako kontrast, ale říkám, já jsem si na nic nedělal názor, já jsem jenom prostě nějakým způsobem popisoval to, co jsem jako zažil a to, co jsem vlastně viděl a z čeho vznikly i nějaký mini fotodokumentace nebo něco takového. No. Takže vlastně jsem napsal tady ten článek, psali mě fakt stovky, možná tisíce jako lidí a já jsem přišel na to, že vlastně tady to byl velký silný jako příběh, ale v životě jsem zažil spoustu jiných podobných silných jako příběhů ať z té Afriky, anebo z jiných částí jako světa. Takže jsem vlastně cítil takovou jako povinnost vlastně dát dohromady knížku nějakých svých silných příběhů, kde neříkám, co je pravda, co není pravda, ale jsou to příběhy, které mě nějakým způsobem jako změnily, které prostě mě naučily nějaké věci vnímat jinak, z něčeho si vzít prostě ponaučení, ať někde přepadnou, anebo po tobě někdo střílí, vždycky v tom je nějaké poselství, který tě může změnit a co se můžeš jako naučit. Takže jsem dal dohromady knížku, kterou jsem 2014 vlastně dal do světa a to cestování pořád pro mě byla nějaká velká ikona a velká věc, která mě je schopná učit.
poznání o světě, o mě, o tom, proč žít, jaký jsou vlastně smysly života. A hrozně inspirativní pro mě jsou ty pohledy jiných národů a jiných lidí, jiných oblastí, jaký mají životní priority, jak se chovají k sobě navzájem, co pro ně znamenají peníze, co pro ně znamená rodina, co pro ně znamená budoucnost. A tady to všechno mě prostě naučilo víc než knížky, víc než cokoliv jiného. Takže jsem, když jsem se potom vydal na cestu kolem světa dodávkou a 2016 až 2018-19, tak když už jsem se vracel, tak jsem přemýšlel vlastně, jak tady ty svoje obrovské zkušenosti nějakým způsobem zúročím. A řekl jsem, že by bylo super vzít nějaký velký auto a zprostředkovat lidem prostě tu expedici. Jak jsem si kreslil, jak to auto bude vypadat a jak jsem si o tom jako přemýšlel, tak pak jsem říkal, že to musí být Tatra, když jsem jako Čech. A tak prostě, když to zkrátím, jsem jako vymyslel, jak ten projekt financovat, protože tenkrát to financoval stát za desítky, stovky milionů. Teďka jsem na to musel prostě najít prachy sám, ať ze svých peněz, ať od sponzorů, ať lidí, co s náma byli, jeli. A říkal jsem, že to může být jako to nejvíc, co těm lidem můžu zprostředkovat. To, jak se cestuje, a prostě to poznávání a setkávání s těma lidma, kterými potkáme jako na cestě, a můžu tím i prezentovat tu českou značku po světě a tu Českou republiku.